Prosím, já chci být typická americká teenagerka. Víš co? To by možná šlo. Moc se mi to líbí. Kde jsme? To je bowlingová hala. No, bowling. Dělej to, co já a hlavně na sebe nekoupej pozor. Jasně. Díky, prosím. Kátia, jak se máš? Ahoj, Eddie. Ahoj, jak se máš? Dobře, díky. Co to bude? Bowling, prosím. Nekecej. 5,5. Díky. Děkuji. Velikost? Prosím? 2 noha. Velikost. Ale to já nevím, to ty myšiny na mě. To jsem v šoku. Dej jí ty kosy. Jasně. Výsledky?